Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u siderického kompasu na měsíc říjen. Teď jsem musel zapřemýšlet, protože připravuju tyhle siderické kompasy o něco dřív než obvykle, protože mě čeká taková milá povinnost v září. O té třeba někdy ve čtvrtečním dopisu. Pokud neodebíráte čtvrteční dopisy, tak šup na moje webové stránky a tam to uvidíte v menu, čtvrteční dopis, vyplňte, zaškrtněte a můžete je dostávat taky. Tak, ale siderický kompas a nás tento měsíc někam zavede a kam, to nám poví andělé hvězdného Avalonu. Ty nám dají téma pro společné, pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Ten má 13 znamení, je tam navíc hadonož a samozřejmě vy si můžete spočítat v kalkulátoru, jaké znamení jste, pokud nevíte, stačí tam zadat jméno, datum narození, místo narození a ono vám to vygeneruje a ten zvěrokruh, kde už uvidíte, kde vám stojí slunce, to je to kolečko s tečkou, anebo měsíc pro měsíční siderická čtení, což bude zase příště, a prostě jenom najdete měsíček. No a hadonož, jako znamení, je tam takové účko a je takhle s vlnovkou. Tak to jenom, že mi chodí to takhle pěkně říct. A teď už se podíváme, co tu pro vás mám. Vafahel. A já jsem si to myslel, přátelé, protože jsem ho nejdřív zalídnul na spodku balíčko, říkám, že by. Vafahel. Já ho prostě miluju. Vafahiel, to je skromnost a úsilí a říká, přestaň žít v extrémech, postupuj uzemněný, buď jednoduchý, dýchej, uváděj se do středové polohy, napětí předznamenává úspěch, buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš, vytrvej, bezúhonost, nový začátek. Ten Vafahiel říká, přestaň žít v extrémech. On totiž trošku předpokládá, že naše situace není úplně jednoduchá a že nás vlastně takhle od sebe trhají nějaké protichůdné síly a my jsme v těch protichůdných silách nějakým způsobem dobrovolně. A on říká, přestaň v nich žít, nech ty síly, aby se nějakým způsobem spojily uvnitř tebe. Postupuj uzemněný, což je tedy jediná moje starost v tu chvíli. Já mám postupovat uzemněný, co znamená, budu se vracet do přítomného okamžiku, budu svoje energie stahovat do země, každý krok, který budu třeba dělat, budu dělat vědomě, pokud mi to půjde, budu se udržovat v kontaktu s matkou zemí, můžu být v tom pomalejší, nemusím být tak uspěchaný, nemusím lítat cikcak jako nějaká šipka. A dál říká, buď jednoduchý, v té uzemněnosti buď jednoduchý, nekalkuluj, nesnaž se to všechno vymyslet, nepřemýšlej dokola, nebuď tolik extrovertní víceméně, stáhni se do sebe, do svého vnitřního ticha a zůstaň jenom sám v sobě a nech zářit svoje světlo tak nějak jednoduše. Mně chodí po tím, buď jednoduchý, nestrhávat na sebe pozornost. Jo, znáte to, někdy potřebujete udělat nějaký vtípek, abyste na sebe měli pozornost, tím získáte trochu životní energie, že jo, vám se hned rozzáří oči, hned jste jako čertíci z krabičky a jakmile tu pozornost druhého ztratíte, tak, tak vám ta energie opadne. A teď, jako kdybyste si tu energii měli dovolit, jako kdybyste se měli naučit žít sami se sebou. Tedy buď jednoduchý, dýchej, dýcháním přivádím pránu do svého těla a oživuji, takže se snažím tu energii získat nějakým jiným způsobem. Uváděj se do středové polohy, takže když se ty energie takhle srazej, tak vlastně se to ještě celý třepe a já v té uzemněnosti a v té jednoduchosti se snažím o spojení s chrámem svého srdce. U žen mi chodí i s dělohou a u mužů a s 13. komnatou. Nebo s královskou komnatou, jak chcete. A napětí předznamenává úspěch. Jaký úspěch, když se o nic nesnažím, když o nic neusiluju? Je to úspěch v nějaké rovině, kterému nemusím rozumět a nemusím o něm vědět. Úspěchem třeba bude to vnitřní sklidnění. Nicméně to napětí,
to, že se ty energie ještě takhle třesou, to, že cítím napětí, tak to není znakem nějaké vnitřní rozporuplnosti, ale je to znakem toho, že cítím, že se moje realita bude ohýbat a bude se ohýbat ku úspěchu. Buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš. Zase nás to vede do toho tady a teď, nevymýšlej nic novýho. Neměj přehnaný nároky na druhý, aby něco vylepšili, aby něco dokázali. Ne, buď skromný. Buď skromný ve svých požadavcích, buď skromný v jídle, buď skromný v tom, co děláš. Věnuj úsilí tomu, co děláš. Zaměř se na to, co už děláš a nevymýšlej nové varianty a odnože a jenom pokračuj po své línii, vytrvale. Ať je to těžké nebo lehké, i v tíze, i v lehkosti, vytrvej v tom, co děláš. Vytrvej. Nepřestávej v té činnosti. Nepřestávej v tom harmonogramu, který máš stanovený. Bezúhonnost je to, o co se máš postarat. Tedy, aby tvůj záměr byl čistý. Aby v tom nebyly nějaký egohrátky, aby v tom nebyl nějaký kalkul. Jo, tak když udělám tohle, tak ona mi na oplátku tohle. A když bych tadyhle šel, tak možná, že bych... Ne. Prostě se uvolním a když budu cítit, že tamhle mám pomoc, tak tam půjdu pomoct a nebudu tam počítat s nějakou odměnou. Prosím vás, to neznamená, že nebudeme chodit do práce zadarmo, ale tohle to mi přijde jako... takový varovný majáček, aby moje energie nebyla prokalkulovaná do extrému, ale abych dokázal věci dělat s lehkostí, s radostí a protože cítím, že je chci udělat a nečekal za to nějakou vděčnost nebo odměnu, protože můj cíl je dělat ty věci, protože já to cítím, že je chci dělat. Znáte to? Někdy někdo něco udělá, a pak tomu člověku jednou řeknete ne a on se na vás naštve a 14 dní s váma nemluví a za měsíc vám teda řekne čau, když vás potká. Protože ho tak urazilo, že jste mu řekli třeba ne, protože jste to necítili. A je vidět, že na jeho straně byl nějaký kalkul. Že kalkuloval s tím, že když něco udělá, že mu to přinese nějaký výsledek, že tím něco získá. A naopak, samozřejmě to může fungovat i takhle z vaší strany. Možná do něčeho jdete a říkáte si, no, tím, že tam půjdu, tak mu dám vydělat. A pak vlastně zjistíte, že ten druhý člověk to vezme úplně samozřejmě a vy tam zůstanete stát jenom s otevřenou pusou, že tam není ta reakce, kterou jste čekali. A najednou se cítíte podvedení. Ale vlastně jste se podvedli sami sebe, protože jste tam měli nějaký kalkul, jak ten druhý člověk na to zareaguje, co on na to bude říkat. Je to takhle často spojené s dárkama. Dáte někomu dárek a někdo ho prostě jenom vezme, přijme. Jo, řekne díky, ale už tam není žádná oslava toho, že jste mu ten dárek dali, není tam žádná radost navíc. A vy byste měli cítit klid, protože ten dárek jste cítili, že chcete dát. A už je jedno, jak ta druhá strana ten dárek přijme. Nový začátek. Teprve potom přijde nový začátek. Až se vám podaří zůstat v tom přítomném okamžiku, až budete postupovat skromně, bezúhonně, bude tam ta čistota, vytrváte, tak pak přijde nový začátek. Vafahiel, to je poměrně dlouhá cesta, takovou růžovou vatou, takže ten nový začátek není úplně rychlý, není to takové to nastartování ze startovní čáry. Ne, je to jako dlouhá cesta ke startovní čáře. Ten nový začátek je cestou k té startovní čáře a chodíme, že o to víc ho pak někdo z vás docení. Takže vlastně to, co máme všichni společné pro to září, je nějaký pomyslný začátek, ke kterému se vlastně blížíme, ale ještě tam nejsme. No a k tomu nám už potom povědí víc karty, které rozložím. Takže užijte si svůj výklad.
vítám u vašeho čtení. Já si tady budu ještě chvilinku míchat karty. A uvidíme, co se nám tady vyvrbí. No, jestliže vy můžete něco vzít do svých rukou, tak se to týká vztahu. Vy sami můžete dát vztahu určitý druh ochrany, vy sami se můžete postarat o to, aby v tom vztahu byl klid, harmonie a radost. To máte možnost sami v tom říjnu vyladit. Tam, kde máte trošičku zvolnit, to je vlastně oblast vašich plánů, je totiž vidět, že vaše vnitřní rezervoáry nejsou úplně přeplněné. Je to jako taková polovypuštěná přehrada. A navíc podmínky vnější nejsou úplně optimální, takže vzhledem ke všem okolnostem byste měli trošičku zvolnit a uvědomit si, že ta nádrž není úplně plná. Jo? A týká se to i hodně jako financí. Nejenom čistě energie vnitřní, ale i možností finančních, takže vy budete muset zvažovat, na co máte, na co nemáte, co si můžete dovolit, na co můžete odložit. Je to takové jakoby překládání koruny opravdu jako v ruce a pak vlastně většinou zkonstatování, nemůžu, no, prostě nemůžu tohle pořídit, tohle nemůžu pořídit, tohle prostě nejde, tohle musí počkat 4 roky, jo, že tady se zdá, že vy potřebujete tuhle energii, aby se vám ulevilo, protože jinak se tam nakročíte do nějakého průseru. Je potřeba zakončit takové jakoby velikářství, co se týká peněz. Že jo, že se vám mohlo dařit nějakou dobu. Jo, mohli jste být úspěšní nějakou dobu. To neznamená, že nejste ještě teď v tuto chvíli úspěšní, nebo že se vám teď nedaří, ale je docela dost možné, že nepočítáte se všemi vnějšími aspekty, což je právě tahleta karta. Takže byste mohli třeba přijít o část svých zisků peněz tím, že se něco propadne na trhu, ku příkladu. Takže buďte obezřetní, zvažujte lépe svoje výdaje a šetřete na horší časy. Když se dívám za čím vy směřujete, tak je tam teď jakási chiméra, jo? Že vy vlastně hledáte ty zisky, ale neuvažujete dostatečně jako v nutné šíři. Možná spolíháte na to, že vám vydrží auto, možná spolíháte na to, že vám vydrží stejný nájem dalších 5 let, možná spolíháte na nějaké věci a z toho předpokladu pak směřujete jako dál, dál a dál, ale nemusí vám vyzbýt síly na dokončení té cesty. Vy vlastně chcete změnit to, abyste se nemuseli tolik honit, nicméně se vám to moc nedaří. Je tam, řekněme, takové skákání od jednoho k druhému a chybí tam vlastně umění žádosti o pomoc. Mohl bys mi prosím tě s tímhle pomoct? Budu rád, hodně mě to uleví. A naopak, vy tady jako k tomu přiskakujete, že všechno zvládnete. Že jste potřební, že se to bez vás jako neobejde. Do rovnováhy potřebujete trošičku uvést sami sebe. Jako vyvážet tu citovou stránku s tou logickou. No a je to tady znovu, že vlastně to, čemu se máte naučit, je vít nějak s minimem peněz. Jakože tady s těma velkýma penězma vám to problém nedělá, ale jakmile máte v peněžence 1000 korun, tak vám už je šoufl pomalu od žaludku, jako jak s tou tisícovkou vyjdete. Jo. Takže to je přesně toho, čemu vy se máte teď jako naučit za dob, kdy se vám ještě nějakým způsobem daří. Jo, co znamená, že třeba máte dalších 9 000 na účtě a 1000 peněžence. A ne, že tadyhle máte 1000 peněžence a na účtě mola. Jo, takže asi tak. No, je tady vidět, že se máte umět jako sklidnit v momentě, kdy
se obracíte k novým směrům. Vy v momentě, kdy se totiž začnete obracet novým směrem, tak tam máte až přehršel jako nadšení. Ale to nadšení vás strašně strhává dolů v pozdějších době. Takže vy se máte naučit přijímat se stoickým klidem změny, které vám přináší něco nového do života, ať už je to v pracovní oblasti, finanční, nebo možná i v lásce, kdo ví. Na tu lásku se podíváme. Ta je tady v souladu jako s osudem, se štěstím. Stejně tak v té lásce probíhají propady a vzestupy a pády. Ten moment, kdy mají, ne kdy se to prostě jenom děje. Prostě ten moment, kdy se to má dít. A chodí mi, že v tom říjnu se něco produchovní, jo, v lásce. Že si tam nevystakle. Ono si tam nevystačíte totiž jenom s tím lidským, s takovým tím běžným. Budete muset trošičku přistoupit ke vztahu duchovně. Majáček vám opravdu svítí hlavně na oblast podnikání, sebeprosazení a na práci. Máme tady sedmičku holí, takže je to taková karta konkurence, kdy já potřebuju ohlásit, že jsem tady a potřebuju to dávat vědět svému okolí. Já si tady stahuju ubrus. A potřebuju to dát vědět svému okolí. A ne, nepotřebuju konec konců. Já se potřebuju maximálně sklidnit a nemusím se teď starat o tu konkurenci. To tady taky vlastně v té kartě tak nějak je. Duchovní zpráva vám přijde sama o sobě. Mimochodem chodíme, že jako duchovní pomoc vám přijde nějaká nabídka práce. Že zejména těm lidem, kteří mají málo peněz a zoufají si, tak tady jako je duchovní pomoc, pracovní nabídka, která vám může tu situaci vylepšit. Ale jde o to, tu práci přijmout. Že jo? Takže samozřejmě si asi budete moc říct, no ale tohle není přesně to, co jsem chtěl. Je to duchovní pomoc, potřebuješ vylepšit finance, tak ji vezmi. Jo, něco v tom duchu. No a potřeba, co je potřeba dělat s nadšením? No, tak zaprvé děti, pokud toužíte mít děti, tak je musíte dělat s nadšením a s radostí. Císařovna představuje těhotenství samozřejmě. A potom utvářet vztah s maminkou. Jo, taky s nadšením. Ne, že tam k ní půjdete spruzelý, unavený, ale prostě budete jí doplnit vy tou energii svojí nadšenou. Proč? Protože tadyhle můžete změnit něco sami i v rodině. Tak, já si tady zamíchám špalíčky, co jsem si vytáhl. Tak, co mě zajímalo? Změny. No tak to už jsem tady říkal. Na změny potřebuji mít tu energii. Na tu lásku. Je tady jakýsi žal. Žal spojený s láskou. Takhle na lásku. Já říkám na lásku, ale vy potřebujete uvízt do rovnováhy ten svůj citový život. A podle mě ten rytíř kalichů představuje spojení se s tou emocionalitou, která nemusí být zrovna prosluněná v tuhle tu chvíli. Takže vy se tam můžete jako spojit s žalem. Jo, že mě vlastně chodí pod tou kartou, no ale když půjdu na to srdce, tak se tam nebudu moc cítit dobře. To nevadí, spojte se s tím, buďte s tím. Vnuknutí, to je to, co jsem vám říkal, že vám přijde samo něco jako intuicí plus ta nabídka. Ale vnuknutí tam budete mít hodně často a hodně silně ohledně různých věcí. No a místo obav tam máte skutečně dát nadšení, co se týká těhotenství. Takže pozor. No tak já nevím, jestli se mi podaří otěhotnět. Jupi, já určitě otěhotním. Takže změna přístupu. Jo. Plus půjdu za maminkou a půjdu v energii, no tak to nevím, jestli bude mít dobrou náladu. No tak to teda nevím, jestli bude mít mě chuť vidět. Jo, jdu tam, tyjo, už se na mě určitě těší. Ten rozdíl tam musíte udělat vy. Vy to máte ve svých rukou. A i když to zní strašně, když to takhle povídám, musím vás, nejsem žádný herec Národního divadla, tak i když prostě to takhle strašně zní, tak se máte pokusit změnit ten svůj přístup k okolí.
No jo, tady vidíte, tady to jste přímo vy. Vy umíte být docela kousavý ve společnosti, ale zejména tehdy, když chcete získat pozornost někoho. Jako ve smyslu fakt toho flirtu, té náklonnosti. A je možné, že se vám to podaří, akorát počítejte s tím, že s tím budou spojený výdaje. Tady je možný pozvání na nějakou dovolenou, která je spojená zase nějak s prací. Možná, hele, jedu tamhle do Itálie, severní, a potřebuju spolujezdce, nechceš mi řídit po cestě? A ty řekneš, jo, super, mám řidičák, jo, chtěl jsem jet do Itálie, tak jo, jedeme spolu. Tak si vem plavky, tak se tam stavíme tamhle, já nevím. V San Marínu, v akvaparku třeba. Takže vlastně jako buďte otevřený tomu, že vám může přijít do cesty i nečekaná nabídka nějaké zajímavé cesty tímto způsobem a pravděpodobně vznikne tím, že budete nějakou osobu popichovat ve společnosti, jo? Že se jí bude vlastně líbit to vaše provokování. No tak buďte trošičku provokativní, proč ne? Dejte na svá vnuknutí, no a já se budu těšit příští měsíc. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout a snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná, takže mnohokrát děkuju. Co to bylo za život? Co to mělo všechno za smysl?